Ty vole. Ty bylo. To bylo. Jsi celý? Jsi celý? Ale vrtule není celá. Není? Vrtule vypadá dobře. Vrtule se podle mě skoro nedotkla. Vypnu? Ty blbe. No co, blbe, to se stává. Já jsem se lekla. Vidím vrtule nahoře. A to by nic není? Ne. Chceš to ještě zkoušet? Jo. Zkusím prvně motor. Já se zabiju. Odnesím si to tam. Ty vole, Marťas, ty mi dáváš. Jo, dá se, že i vrtule v pohodě.